Jsou nejlepší, jsou nejlepší. Éra žen. Po sedmé se konal florbalový kemp pod vedením Petra Kratochvíla, po čtvrté se tento kemp konal v Račicích, kde bylo poskytnuto ubytování od SK Štětí. 25 dětí a 11 dospělých vegetilo od 24. do 28. srpna v Chatičkách. Měli jsme tři oddíly, mladší žáky, starší žáky a žákyně, které byly namixovaný. Oni budou hrát i namixovaně v sezóně, potom jako starší žákyně, takže už si to tady vyzkoušeli jako tým společně. No a můžu říct, že letos opravdu všichni makali, trenéři si to hodnotili jako jeden z nejtvrdších kempů, který jsme zatím udělali, protože nám opravdu přálo počasí celou dobu. Nebyly takový vedra jako loni, sprchlo nám jednou, dvakrát, jenom tak na půl hodinky, takže to bylo takový osvěžující. No a vlastně celý ten týden děti běhali, sportovali na písku, ve středu měli takový odpočinkový den, ve čtvrtek jsme potom udělali triatlon, kdy jsme tady chtěli i plavat, ale to počasí dopoledne k tomu úplně moc nebylo, takže se plavání nahradilo klikama na písku, pak se objížděly kolečka na kanále a nakonec se běhalo. Tento kemp na konci prázdniny hlavně o sportu, není klasickým táborem. Má za úkol děti nastartovat před začátkem sezóny, vylepšit jejich fyzičku, stmelit kolektiv týmu a rozhýbat těla. Každý rok se snažíme dělat něco nového trošku, takže děláme poslední večer na kempu, děláme si takovou schůzi, kde vyhodnotíme, co se povedlo, co zlepšit na další rok. Loni byl takový nápad od trenéra mladších žáků, že by bylo fajn zapojit kola. Nakonec se kola vzali, měli úplně všichni a jak říkám, bylo to hlavně kvůli tomu triatlonu. Děti tak po týdnu stráveném na kempu měli v nohách 50 odjetých kilometrů na kole. Sportovní aktivity byly zpestřeny šipkovanou, ale třeba i večerní diskotékou. Nejvíce se mi asi líbilo jídlo a nejnáročnější byl poslední den triatlon. Mně se tady líbilo všechno, hlavně ta atmosféra a pro mě byl asi taky ten nejnáročnější ten triatlon. Triatlon obnášel ze začátku místo plavání, protože bylo ošklivé počasí, tak 100 kliků. Po 100 klicích jsme museli doběhnout na určité stanoviště, kde jsme museli dvakrát obět kanál. A po obětí kanálu jsme museli uběhnout 3 kilometry. Já jsem podruhý tady na kempu a líbilo se mi to tady hodně. Já jsem tu poprvé na kempu a líbilo se mi tady taky hodně. Myslím, že jsme dobře připravení, že výsledky budou dobrý, protože jsme dobrý kolektiv a dobrý tým. No, fyzičku máme takovou úplně skvělou, takže já si myslím, že to běhání půjde, ale asi ještě ty góly budeme muset trošku vylepšit. Na Mělníku jsme zatím skvěle sehraný, myslím si, že máme velkou šanci se nějak umístit v té lize. Nabuzení hráči se tak mohou vrhnout do další sezóny a uplatnit tak to, že ani v létě nezaháleli. Přejme jim tedy zápasy plné vítězných střel na branku. A pokud byste měli zájem se jedním z hráčů stát, míst je stále dost.